41letý zloděj měl řádit na Karlovarsku. Během měsíce vnikl do 4 bytů, ze kterých měl odcizit hlavně šperky a finanční hotovost. Způsobit měl škodu přibližně 850 tisíc korun. Do dalších bytů ovšem v nejbližších dnech a týdnech nejspíše už nevnikne, protože ho karlovarští kriminalisté zadrželi a následně putoval do vazební věznice. Nyní mu hrozí až 5leté vězení.